Ahoj, já jsem Morlocks330 a já vás vítám u mého prvního let's play z Minecraftu. A jsme na jedné survival mapě, kterou jsem se stáhnul na internetu a doufám, že teda se pokusíme tady přežít, protože žádný úkol jsem k tomu nenašel, jestli k tomu měli nějaký být. A pravidla taktéž ne, tak doufám, že tady prostě nechci zakládat novou mapu a být jako všichni ostatní, že si založí novou mapu a potom se snaží přežít. Jinak tohle není oficiálně můj skin, protože svůj skin jsem si tam nenahodil na účet. A mám takhle jakože pro zábavu takovou holku, co jsem si našel na internetu, takže jako jen tak pro zábavu. A tady v té truhle máme mapu a tu truhlu si asi zbouráme teda. A no, ne, sakra, jo, dobře, ok, takže co máme na mapě? Jasně, tady teda máme před sebou nějaký ostrov, by tam měl vzadu být. A tady další ostrov. No nic, tak mapu si tady zatím necháme a v první řadě si tamhle půjdeme pro dřevo, nejspíš teda. A vyrobíme si ty základní věci. Potom mě na tom druhém ostrově budou další stromy, mám takový pocit, by tam mohly být, protože jestli nám z tohohle nepadne žádný sapling, tak to potom, jo? Ne, než jsem to dořeknu, tak tady je první sapling. Jinak doufám, že se vám tyhle videa budou líbit. Já to budu častěji natáčet, pokud se vám to bude líbit. A doufám, že mě nějak vezmete mezi sebe, mezi tuhle spolevskou komunitu. Nechci být nejlepší, protože to točím pro zábavu a uvidíme, jak to teda takhle. Když tak mi můžete posílat nějaký survival mapy, ale já tady to vidím na první sérii, úplně můj první sérii let's playů. Pokud teda byste měli nějakou mapu a chtěli byste ji natočit, tak napište. Já ji natočím. Může to být teda i jako nějaká jiná mapa, kterou jste vytvořili klidně. Může to být jenom survival. A vidíte, už máme 4 saplingy, bomba a 2 jabka. Jo, jinak doufám, že na peaceful asi nehraju. Mám tam easy, tak to asi stačí. Takže tady dáme raz, dva, a třeba takhle 3, no. Tak, my si vyrobíme takhle, samozřejmě crafting, základ. Základ všeho, třeba dáme sem. Tyčky a vyrobíme si asi meč a krumpáč. To jsou asi ty základní věci. Tak, já tady zabiju ty prasata na maso. A nechci zbourat ty saplingy potom. Super. Tady ještě nám spadnul teda jeden sapling, který tady zasadím hned mimo. Tak. A jdeme si zabít tady ten zbytek prasat. Potom samozřejmě nějaký cobblestone si natěžíme na lepší vybavení, ale to teď není prioritou asi. Oh, nechci se hitovat o kaktus. A v druhé řadě postel, takže tak si zajdu pro tu ovcice. Tady já dovtrkám jí na to, aby nám nespadla ta vlna do té vody. Tak jo, viděl jsem jí, tady je, jo, super. Takže ještě 2 a ovce jsou tamhle ještě, takže taky dobrý. Asi teda proto skočím. Jinak uvidíme, jak nám to půjde, doufám, že hned nějak nezemřem, nebudem failovat hned z začátku. Jinak jsem doufám, že tohle video opravdu dám na YouTube, protože vždycky něco natočím a potom si řeknu, že to je úplně trapný, že by se vám to asi nelíbilo a zruším to. Já teda tady to tam video tam opravdu nechám, dám ho na YouTube a uvidíme, jak se vám teda bude líbit. Když to bude hodně moc záporných komentářů, hnusných komentářů, tak tak to video smažu. Doufám, že teda snažím se jako točit, aby se vám to líbilo. Ale co si budem povídat, prostě teď je ta konkurence velká, ale já nechci nějak prorazit, prostě chci natáčet videa pro vás, protože mi to baví. A vyrostl nám samozřejmě velký strom, takže my si ho půjdeme vytěžit. Nějak ještě. Nečekal jsem, že nám teda hned vyroste takovýhle strom, jak se mu teď říká. Asi nevzpomenu.
Vy možná ty zvuky tak moc neslyšíte, protože reprák mám jinde, dál od mikrofonu, protože vy to možná neslyšíte, tady ty zvuky toho kopání. Tak, to bude dost dřeva, no, tady z toho. Já tam taky nedržám, tak jdu ještě o jednu výš. Jinak jsem taky chtěl točit Skyblock, ale jak jsem zjistil, tak teď i Minecrafta začal točit Skyblock, takže nebudu jako točit, že všichni točí ty skyblocky znovu, proto po dlouhé době. Ale já tady ty stromy opravdu nesnáším, protože megálně velký jsou, špatně se prostě odsekávají a nemám je rád tady ty stromy. Jsem nečekal, že prostě to hned vyroste. No, uvidíme. Takže potom se vydáme určitě na ten druhý ostrov, možná tam budeme normálně pěšky, nebudeme si vyrábět žádnou loď nebo tak něco. Prostě hned takhle, jenom s mečem třeba. Už mám 9 dřeva, něco dole ještě spadá. Tak. Tamhle ještě vidím něco vzadu. Tak, super. Taky nějak vysekám. To spadne dolů. Tak, další sapling. Je. Yeah. Půlka dílu bude těžení dřeva snad. Ne, snad se teda aspoň dostaneme na ten ostrov v tomto díle. Takže tady nám vyroste další strom a... Já koukám a těžím, koukám nahoru a zapomínám, že můžu spadnout a také to dopadá vždycky, no. Ale jak vidíte, 20 už dřeva prostě, to je bomba. Bomba. Jo, tady už nemůžu dát. Protože, a vidíte, ještě tam je nahoře. Takže, určitě si půjdeme na ten druhý ostrov. A potom si postavíme tady, když máme ty zásoby dřeva celkem už se nám rozrůstají, tak si postavíme nějaký dům. Najdeme nějaký cobblestony a doufám, že i jiný suroviny. A bude to prostě na ten způsob, jako kdybych si normálně založil nový svět a hrál ho. To bude něco na tomhle způsobu. Já jsem říkal, že jsem nechtěl zakládat si nový svět, protože by to úplně bylo stejný jako ostatní hráči, co začínají s Let's Playem a z Minecraftu. Já jsem zrovna také stáhnout nějakou tu surovou mapu. Přemýšlel jsem i o těch parkourech a tak, ale to se potom nějak neuskutečnilo, takže prostě surovou. Čistě a jednoduše survival. A já furt tam vzadu vidím, jako kdyby to další strom, či co. Tak já teď nevím, jako, co mám dělat. Trochu bych to mohl zrychlit, ale tak snad takhle jako ten nudný začátek přežijete. No tak, maky, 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 maky. No, jinak nebudu asi ty díly přetáčet, počkám si, až prostě co budete říkat na ten první díl tohohle Let's Playe tohoto světa a potom podle těch komentářů budu točit popřípadně další díl. A jak vidíme, nám konečně zapadá slunce, končí nám první den, první hrací den a já se uchýlím teda k posteli a půjdeme spát, jak vidíte. 33 dřeva a ještě tady jeden strom k tomu, tak dřeva bude mít dostatek a já se rychle půjdu. Už by měl jít spát, ne? Jo, už. Já se ještě napiju teda jednou. Tak. Jsi jabko jedno, což je super. Jo, a teď ten druhý není tak gigantický jako ten první strom. Teda doufám. A vidíte, 40 dřeva. Což je úplně bomba. Pokud bychom tady nenašli uhlí, tak bych potřeboval ty cobblestone hlavně na pec. To je asi v první řadě jsme potřebovali cobblestone. Já nevím, jestli tam nahoře něco je, nebo... Jo, tady ještě vidím něco. Tady ještě vidím kmen.
postupně bych to takhle začal. Já jsem tam viděl to červený jako jabko. Jo, je tam jabko. Tak jo, vidíte. A doufám, že jo. Já ho chci. Jediný zdroj potravy zatím. Tak, kdybych si teda vyrábil tu uhlí, tak já si tady asi tak 5 nechám a zbytek předělám. Máme to 2,5 staků. Plus tamhle ještě. Tady a plus ještě tamhle nahoře. No to necháme bejt a my se teda vydáme někam tam na ten druhý ostrov podle té mapy. Takže tady normálně na té minimapce ho nevidíme. Ale i když tady ten je blíž, se mi zdá. Tady ten. To ten, myslím, že džungle, podle toho zeleného. Tohle jsou potom nějaký miniaturní ostroveči, takže my tak my se vydáme napřed na tento ostrov. Doufám, že nás nic cestou nezabije. Za to nebude taková reálka. Já ani nevím teď, jak se vyrábí loď, se přiznám. Takže proto půjdeme pěšky. Když to bude celkem dálka. Takže já se vrátím nazpátek a zkusím teda vyrobit asi tu loď, protože takovou dálku asi pěšky za tu chvíli, co prostě asi 15 minutového videa bychom tam asi nedošli. Takže já se takhle vrátím zpět a jestli dovolíte, kouknu se na jednu stránku, kde jsou různé recepty. A já jdem do popisku videa, je to minecraft-crafting.net. Jsou tam ty skoro všechny recepty, dá se říct. A takže loď se vyrábí, tady máme. A já si to myslel, že se bude vyrábět takhle. Proč jsem to já neudělal, blbec? Ten se tam tady asi nechám bejt. Až přijdem, tak. OK, tady máme tak. Radši dvě. Hop, hop. A vyrážíme. Tak, super. Ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Ahoj. Mapu. A tímto směrem. Jo. To snad trefíme. Já se teda napapkám ještě. Jako trošku. Teď bychom ho měli vidět i na této mapce. A vidíme ho, celkem velký ostrov. A já říkal, že to je džungle. Ale tak v té džungli asi teď nic potřebovat nebudem. Ne! Ty vlastně se mi to rozbije. No tak se vydáme k tomu druhému ostrovu. Který je tímto směrem. A to by neměla být džungle. To by mělo být stejně jako na kterém teď jsme momentálně. Já doufám, že tam jdem za chvíli. Tak můžu vyhodit nějaký sapling. To vyhazuju zadem. Ne, už nebudeme radši šetřit těma saplingama. No, tu je trošku doleva. No. Tamhle Endermana jsem viděl. Trošku to buguje někdy. Už bychom to měli pít. Co mini mapka? Rice minimap. A už něco vidíme. Teď jestli to zahlídeme i takhle. Oh. A je tam domeček. Výborně. Tak já tu loďku asi tady někde zaparkuju a ona nám stejně asi ujede. Bum. Já jsem říkal, že by ujela nejspíš. A máme tu tady nějaký domeček. Je to nějaký string pavučinový. A jo. Tady jsou farnace. A jaký? Jo. Výborně, kroužkový brnění. Sedlo na ryby asi nejspíš. Golden apple a flint to bude nejspíš na zapalovač. Vydáme se nahoru. A tady máme postel a krafták. Jasně, takže tu postel si... No, i když jako bychom se tady mohli třeba už tady zůstat. A nemuseli bychom už na... Tady je přístav, jestli jsem teda to dobře pochopil.
A nemuseli bychom se už vracet na ten druhý ostrov. Jako každopádně jsme se tam vrátili někdy, ale když už tady máme prostě domeček postavený, tady ty stringy bych jako asi oddělal nejspíš, protože se mi tady celkem nelíbí. Ale tak je to reálnější. To je prostě neudržovaný domeček s pavučinama. Je to super, tak já tady vezmu to brnění na sebe. Budu vypadat jako nějaký ten starověký rytíř. A tady máme čestu, tu si dáme jako vedle. A do toho si dáme všechny tady ty věci. Včetně Golden Apple. A ještě tady ty, jo. Nemáme tady uhlí, že jo. Tak já se vezmu tohle a tohle. To tam dám a to tam dám. A vyrobíme si to uhlí. A teď si vyrobíme nějakou lopatu a budeme se vydat trošku níž, protože potřebujeme, jo, ten krafták mám nahoře, no, to je trošku nezvyklý. A tak mu krumpáčem to vezmu. No to nechám bejt a později. Takže si vyrobím takové tyčky. Hop, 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 lopata, klasika a jdeme dolů. Co je? Už. Redstone torče, zajímavý. A budeme se teda tady, asi tady bych to mohl začít dělat takhle. I když, jo, tady by se mohl. Protože potřebujeme cobblestone jak pes. Takže tady začneme kopat. A hned tady máme cobblestone, což je super. A já doufám, že to neskončí jenom cobblestonama, ale i jinými materiály, včetně diamantů samozřejmě. Potřebuji jenom na ty základní věci, ty cobblestony. A ani do hloubky nepůjdu, když nemám torče vůbec. To potom nemá vůbec smysl chodit nikam do nějaký tmy. Možná tady bude nějaký dungeon pod tou vodou. Nemůžu říct, že by to bylo nemožné. A hned to bude mít branch mining. Tam se začíná hlína. Jo, a štěr tady máme. OK, tak dál se asi nevydáme. To možná budu hrát za kameru, ale to je celkem nepravděpodobný, že já za kameru moc nehraju. Já tady to vysázím tady, ať toho prostě mám víc takhle hned. Super. Ta kružková zbroj se hodí. Já se kouknu na tu mapu, třeba v této blízkosti by mohlo být něco dalšího. Ukaž, co dalšího tady není. Ale třeba na těch miniaturních ostrovech tak může něco být. Nevylučuju to. Takhle, tak super, 12 torček. OK, já teda v tomto díle to bylo asi všechno. Nevím ani kolik natáčím, jakou dobu. A nebude to moc určitě. Já doufám, že nebude tak kritičtí. Vyslechnu si všechny záporné komentáře. Řekněte, co je třeba zlepšit. Já se to pokusím do příštího dílu zlepšit. Pokusím se hrát co nejméně za kamerou. Možná si budu natěžit ještě nějaké věci. A tak. Já vám děkuji za zhlédnutí videa, za každé kladné hodnocení a záporné hodnocení. A u dalšího dílu se uvidíme co nejdřív. Ahoj.